Čau, zdravím vás u dalšího videa. Zase jsem si tady nechal pultík. Na něm teda už jenom figurky, které se toho dnešního videa týkají. Vy už jste nejspíš pochopili, o jaký video se jedná. Jsou to top teorie o Avengers 4, který si myslím, že se třeba vyplnějí, který se podle mě nevyplnějí. Každopádně vzal jsem si jich v přepočtu 17, 18 a na každou z nich se trošičku podíváme. Nebudu to nijak pokecávat, všechny ty teorie se dají najít na internetu nebo u jiných youtuberů. A já si myslím, že bych to měl pojmout jenom tak, jakože shrnutí, a co podle mě je možný a co podle mě možný není. Na začátku, na konci kecám, na konci minulého videa jsem vám slíbil, že vám ukážu jeden z mých dalších autogramů. Je samozřejmě úplně novej, ale vy si na ně musíte chvilku ještě počkat, až se bude hodit k tomu našemu seznamu. První věc na seznamu je samozřejmě název filmu Avengers 4. Už víme, že Avengers 1, 2, 3, 4 nefunguje, je to prostě Avengers, Avengers Age of Ultron, Avengers Infinity War, a teď by mělo být, jedna z teorií je Avengers Infinity War Part 2, což je podle mě totální kravina, protože už v tu chvíli, kdy vyšla Avengers Infinity War, by musela mít i ta podnázev Part 1, čili část první, což neměla. Takže Infinity War 2 je podle mě naprostá blbost. Další název, který hodně dlouho byl ve spekulacích, tak byl Endgame. Avengers Endgame. Myslím si, že to by byl název, který by rozhodně zboural kina, protože jakmile jdete na Avengers konec hry, ty český překlady jsou fakt debilní, ale jakmile jdete na tenhle film, tak to je prostě už jako zabitý. Vy doufáte, že to bude fakt největší bomba, teda aspoň já bych to takhle opravdu bral. Jenomže pak najednou lusk a z ničeho nic se objevilo, že název Avengers 4 bude Annihilation, neboli vyhlazení. Samozřejmě to o něčem vypovídá. O čem, tak to už můžeme zase spekulovat dál. Navíc je to prostě debilně vyslovovatelný. Chápete to, jo? Chápeme se. Prostě jdu na Avengers Infinity War, neřeknete na nekonečnou válku nebo jak, ale prostě řeknete na Infinity War. Tady se bude dost blbě říkat jdu na Avengers Annihilation. Takže já bych byl prostě pro název Endgame, to je konečná, hotovo. Vepředu jsem si dal teda, abyste viděli takhle ty Avengers, jo? Iron Man, Kapitán Amerika, Thor, Black Widow a Hawkeye. Samozřejmě dal jsem si tam i Spidermana, protože Spiderman teď už, jak víme, je součástí Avengers. Druhá teorie je, že kapitánka Marvel porazí Thanose. Já si myslím, že o tom vůbec nemusíme vést nějaký další debaty, když tak vám hodím odkaz na mý minulý video, kde jsem udělal top 5 těch, kdo by měl porazit Thanose, a myslím si, že kapitánka Marvel z toho vychází jako úplně nejjasnější volba. Takže to je teorie, která podle mě samozřejmě vyjde. Nebo samozřejmě, prostě podle mě vyjde. Třetí teorie, cestování časem. To bych řekl, že už ani není teorie. Řekl bych, že už je to víceméně potvrzený, protože unikly fotky z natáčení, kdy mají hrdinové takové jako hodinky. Navíc už víme, že se objeví znovu bitva o New York, která byla vlastně v prvních Avengerech. A tušíme, že se v čase prostě něco zvrátí, protože by měl přežít Black Panther, který ho tady teď teda momentálně nemám, ale i Spider-Man, který už točil i v Praze, že jo? A nebo Doctor Strange, kterýmu se chystá druhý film. Takže to je teorie, která už podle mě, jak jsem řekl, není teorie. Čtvrtá, teď už opravdu teorie, že Shuri bude nový Black Panther. Ujasněme si, Shuri je Black Pantherova sestra, neboli sestra T'Chally. No, jsem to řekl dobře, já nebudu za blbce. Ale to je teda ta Shuri, víme nejspíš, o koho se jedná. Měla by pro film Avengers 4 teda být novým Black Pantherem. Podle mě je to blbost. I když se teda objevily jakýsi fotky, teda podle mě to bylo jako fotomontáže spíš, kdy Shuri opravdu byla v obleku Black Panthera, ale myslím si, že to není možný. Nebo možný to je, ale podle mě se to nestane. Tak. Pátá teorie. A ta by mě celkem mrzela, protože pozor,
Traduje se, že kvůli vyhození Jamesa Gunna ze studií Marvel Strážci galaxie nepřežijí. Nebo respektive jejich zbytek. Měla být Strážci galaxie trojka, měla být podle mě i čtyřka, bylo to tenkrát ještě kdysi dávno na ČSFD, ale jestli to tak bude, to teď vlastně nikdo neví. A proto vznikla teorie, že Strážci galaxie vůbec nepřežijou, teda teď už ten jejich zbytek, to znamená Nebula a Rocket. Uvidíme, může se stát cokoliv, ale jedna věc je jistá, že představitel Draxe, prdele, jak se jmenuje, David Bautista, prozradil, že kvůli vyhození Jamesa Gunna přetáčel určité scény pro Avengers 4. Takže tak. Šestá teorie. A tu skloubím i se sedmou, protože tyhle ty dvě se navzájem vylučujou. Šestá teorie je, že Tony Stark bude ředitelem SHIELDu místo Nicka Furyho. Možný to je, to bych nevyvracel. Ale nevyvracím ani tu druhou, protože ta mi přijde srandovnější a zábavnější pro nás jako fanoušky, že Tony Stark jakožto Iron Man se obětuje pro záchranu celého vesmíru. To už vlastně jednou udělal, že se tak jako obětoval, i když neobětoval, bylo to právě v Avengers 1, kdy vletěl s tou bombou do otevřené díry do vesmíru. To by mi přišlo sympatičtější, než to, aby potom chodil s kufříčkem a řediteloval SHIELDu. Osmá teorie, ta už je něčím jaksi i podložená, a to touhletou fotkou. Na téhle fotce vidíte totiž, že Pepper Potsová už má svůj oblek, který by ve filmu měl být nejspíš použitej. Ten oblek se jmenuje Rescue, podle komiksů a podle internetu. Co je na tom pravdy, může to být samozřejmě fanouškovská koláž, anebo, což není moc pravděpodobný tohle, ale je taky dost možný, že to je fake, který vymysleli přímo režiséři následujících Avengers. Uvidíme, ukáže se nám to až nejspíš v tom dubnu, protože v traileru se to podle mě neobjeví. V traileru by to bylo moc očekávaný. Devátá teorie je ta, že by se měl objevit zpátky Quicksilver. No, tu nemůžu vyvrátit, protože už jsme si řekli, že podle nás, že jo, tam bude cestování časem. Pokud bude cestování časem, je jasný, že se nějakým způsobem, i když třeba na 2-3 vteřiny, objeví Quicksilver. Tak, desátá teorie. Loki žije. To je teorie, která je hodně sporná, a mě osobně už ani nebaví nad ním přemýšlet, protože Loki podle mě prostě musí už zůstat mrtvej. Thanos ho chytil pod krkem, zadusil ho a řekl, teď už žádný oživování. Loki prostě by měl zůstat mrtvej. Už ukázal skoro všecko, co mohl, a i když herec je velký sympaťák, tak si myslím, že prostě už tam není tolik potřeba, jo? Prostě hold vlhký třináctky budou muset zvládnout film i bez Lokiho. Ha! Teorie jedenáctá, že se ve filmu objeví jak Ant-Man, tak Wasp. Je to teda divný, protože Wasp se rozplynula a Ant-Man zůstal v říši Kvant. Ale v souvislosti s touhle teorií by prej Ant-Man opravdu měl cestovat říší Kvant, a to společně s Iron Manem. A teď se to právě hodí. Teď se to hodí, protože jsem zmínil Ant-Mana a taky Wasp. Vidíte, jak si to umím udělat tak, aby se mi to hodilo. A mně právě teďko přišel autogram, a tou herečkou je Michelle Pfeiffer, která se objevila v Ant-Manovi a Wasp jako Janet Van Dynová, neboli matka Wasp, manželka Henka Pima. Haha, dobrý ne, ale dobrá fotka aspoň. A my jdeme na 12. teorii. Snad to říkám dobře. Jestli ne, to už se nedozvíme. 12. teorie. Red Skull. Já ho tady nemám, ale v minulém videu jsem ho hodnotil. Red Skull je opět volný. Protože ho osvobodil Thanos, když obětoval Gamoru za kámen duše. Čili by měl být Red Skull volný. A to znamená, že by se opět mohl nějakým způsobem projevit právě v nadcházejících Avengers 4. Uvidíme. 13. teorie, že se vrátí Valkýrie. Mně osobně by to asi nevadilo. Ta postava mi vyloženě nevadila, ani nějak jako mě nenadchla,
ale spíš mě zaujalo to, že nevíme, co se s ní stalo během, během Infinity War. Protože podle všeho ona měla být na lodi Asgardianů, že jo? Kde byl například i Heimdall a toho jsme tam viděli umírat. Heimdall totiž potom seslal Halka na zem. To je pak jako, taky jsem viděl nějaký teorie, jakože proč zrovna Halka zaslal na zem a takhle. No ale, kde tam byla Valkýrie a jak to jako s ní je, to vlastně nevíme, ale teorie je, že by se měla vrátit. Teorie 14. že Doctor Strange ví konec, jak to všechno dopadne. Tohle podle mě vůbec nemůže být teorie. My víme, že Doctor Strange to ví. Doctor Strange ví prostě všecko, že jo? Ten se pohybuje díky kameni času v čase, v budoucnosti, v minulosti. Ten to musí vědět, jak to dopadne. Navíc viděl několik milionů verzí a jenom jedna dopadla dobře pro Avengers. Takže on musí vědět, jak to dopadne. Teorie 15. A tady sám moc dobře nevím, co si o tom má myslet. Napsal jsem si jenom Profesor Hulk. Tak. Dám si nějaký obrázky, takhle nějak to jako vypadá, Profesor Hulk. Ale co to obnáší, to já sám vůbec nevím. Takže tohle je teorie, na kterou se já musím podívat. Teorie 16. Ať to rovnou nezdržujeme. Budeme mít nástupce Ironmana. A to by měl být Harley Keener. Netušíte, kdo to je, že jo? Tak já vám to řeknu. Je to ten kluk, který se objevil v Ironmanovi trojce. Ten tam vlastně Iron Man jako Tony Stark, teď už jenom Tony Stark jakože dopad. A prostě tam se objevil takový ten malý klučina, který strašně zkoumal všechno to vybavení. A tohle je právě Harley Keener. A ten by měl být nástupcem Ironmana. Pravda je, že když se podíváte na Google a napíšete si třeba jenom Harley Keener, tak se vám objeví to, že hrál v Iron Man trojce v roce 2013 a teď v roce 2019 je tam na Avengers Infinity War 2. Jo? Název už jsme řešili, ale je to tam. Má tam ten film obsazený. Dost možný je, že to bude jenom cameo, že bude třeba v potitulkovce a něco se tam stane. Ale tohle je dost slušný brouk do hlavy. Takže na to koukněte, nebo nad tím přemýšlejte, nebo se na to prostě jenom těšte. Teorie další, už ani neříkám číslo. Kapitán Amerika zemře. Zemře prý rukou Thanose. Už jednou v Infinity War jsme viděli, že Kapitán Amerika udrží sílu Thanose. Udrží ho, i když má na sobě rukavici nekonečná. Takže tohle by musel být opravdu závažný souboj, aby ho Thanos dokázal porazit. Ale to, že Kapitán Amerika umře, tak to už je víceméně takový fakt, se kterým se jako počítá. Takže teď už ta teorie je spíš o tom, jestli ho opravdu zabije Thanos. Jestli jo, bude to super. Z Hokáje bude Ronin. To už vlastně taky není úplně teorie, Hokáje máme tady. A teď si ho představte v černým a s mečema. Tohle by byl Ronin. Tohle už je taková jako spíš potvrzená teorie, ale furt se může cokoliv stát, dokud to nevidíme v traileru nebo na plátně, nic není jistý. A poslední, a to je teorie, která se mi docela zamlouvá a byl bych za ní poměrně rád, Rocket a Nebula, vlastně poslední z přeživších ze Strážců galaxie, se přidají k Avengers. Spoukli jsme všechny tyhle ty teorie, byl to takový rychlej přehled. Ale já doufám, že se vám líbil, doufám, že se vám líbilo tohle video, jestli jo, hoďte like, hoďte odběr, hoďte komentář, odběr samozřejmě hoďte určitě pro další videa a já si myslím, že se máte na co těšit, že ještě něco přichystám. Tak jo, mějte se pěkně a čau.